Kladenské rytíře čeká v úterý závěrečný přípravný zápas na domácím ledě proti znovu zrozenému Motoru České Budějovice. Poslední duel na ČES stadionu se kladenským hráčům vydařil, porazili Znojmo a svou zásluhu na to měl i golman Lukáš Cikánek, který inkasoval jen jedenkrát. Vedli jsme a to je důležité, takže do té doby, než jsem dostal ten gol, tak jsem si šáhl párkrát na puk, nebyly to nic těžkého, byly to střely z dálky. Když jsem to nahoru vyrazil, tak jsme tam měli beky, takže chytalo se mi dobře a hlavně se vyhrálo. No. Bych chtěl aspoň odchytat i zápasů než loni, protože jsem jich měl asi 6 a to je hrozně málo. Já bych byl spokojený tak s 15 aspoň zápasama, no, tak doufám, že to vyjde. Já myslím, že tady je to daný, že začne určitě sezonu Chábič, takže já myslím, že to je úplně jasný. V kladenské sestavě naopak chyběl útočník Michal Dragoun. Jemuž se v přípravě daří. Proti Motoru už by ale měl být připraven. No, měl bych asi nastoupit, nevím, jak to trenéři tam chtějí poskládat ještě, ale asi budu rád. Měl jsem nějaký problém s průžkama, nějaký kašlání a nejhorší mužská nemoc, rýmička.